odběrá slunečku, ať už žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak jo, já to nebudu okecávat a všechny ty dárečky jdu schovat. Kde jsou dárečky? No kluci, dárečky jsou už schovaný, takže jste připraveni? Jo! Tak pojďte hledat. Co? Tome, co to děláš? Jo! No, co tam je? Média! No teda! Našel dárek! Wow! Dej mi ho! Tady boj! Tom našel sice pořádnýho plišovýho medvěda, ale já bych radši našel plišovýho pana Kocurka Boríska. Tak jdu hledat třeba k tomu maskotu. No, tak pojď. Jo, Co? jo, to bylo. Co? To nebylo, ne? No, Humi, ty jsi našel rovnou 2 dárečky. Tak se jdem podívat, co v nich je. No teda? To si děláte srandu. Tak tohle je fakt náhoda, jo. Mám další No hodnost, teda? díky. Tak No. jo,